¿Sabes qué? Valle es un auto, es ese. Sí, que iba aquí. Dice que iba aquí. Hey. Hey, no, pero.
Até nem tinha piado. Ale jsme nemohli přijet, protože jsme měli koronavirus.
Spitze.
Stanley Chan. Orası Stanley Chan da. Cinsel özel odaları da. Stanley Chan. Stanley Chan da. Uh-uh.
Mamy jedno konuna. Musimy odocyć. Równo we stoimy. Musimy odocyć, jo? Poczekamy, jo? No, ono nieco odpadało. Celý svět se budu čekat celý městě. Já tam budu mít určitě teď to, že jo. Bývalý vráda. Co to teď dělat, maminko? Co? Co to teď dělat? Čekáme, až půjde auta. A pak pojedeme my. Tam máme červený semafor. Máme červenou. Vidí toho? Ne. Toho červený semafor? Tati, koukej, co dělá Vicky takhle. Co? Čuká si nožičkou, to má po mně. Matka to má za sebou, že jo? Tak to má za sebou. To je hrozně kolo. Už pojďte. Pojďte na šalpa, no tak, ještě. Už jsme droha? Červená. Už pojedeme. Už jsme droha? Proti už nic nejde, tak už pojedeme my. A co na tom to narazí tam na ten? Šatovku. Pak by máš hlavně to vědět, než ho umístí. Tam jsem se bavil o spoustě věcí. To není to jenom. Jedu kolona už a míl. To je to kolona. Jak se dá vložit, jako by hudba o kodu. Nezapomeň na toho, Aláčku. Call.
nemám žízen. Nemáš. Nemám žízen. A kůl. Uj. To se hrabe. A ti nejde, až je zase auto. Auto ti asi nejde jet. Moje pití šťáva. A tvoje čajík. Polož si to. To nedáme, nevím co. Já proč nemůžeme čekat? Ojej, můžeme jet, ojej, to je malinko. Ojej, co to vidíš? Je tam jedno rychle. Já vidím, až tam jedno rychle. Co se udělal, kum? Co se udělal? Mě zajímalo, že je kolikrát jako vidím kamiony. Kamiony? Tady měli základ. To jsou kapuly. Já to nevidím, tati. Už jsi dáš pryč ruce, já chci tam vidět. O, to je zvláštní. Zvláštní. To je jakoby hubičky, že oni mají jakoby jak složu. Oni podle mě ani ne kvůli váze, jako to. Ne, to je zelená. Jedu pomalíš. Hej, čemu tam dělá auto? No, čemu tam dělá auto? Co? Čemu tam stojí auto tam? No, proč? Parkovaný a čeká, až se někdo vezme. A se nikdo nechce, byl to Ford, že vidíš. To není. Most větší. Je most na mostě. Prosím vás, nevidíte nám český zemí. Jdeme dolů. Tady se opraví most. Oplavit most. A ten už malinko opravovali, co já pamatuju, tak třeba... No, 10krát. 10krát, oh my god. A tenkrát ho udělali pořádně a řekli, to už je vždycky. A vydrželo to asi 3 roky. Oh my god. Byla to stejně rozdělat. Tady je totiž pevný most, ale měkké předmostí a zamostí. To je na Malině. To je všechny, pomenu se. Aby ten most nepad nesedal. Nebo ním nesedá most, ale padá i most. Ten terén před tato mostem. Musím jít pomalu. Zase most. To je most, z mostu na most. Ne. Směrem na most. Je, počkej, tam se hejbe, tady si někdo zahrabá. Beggar, je beggar.
Jako...
se bagul, aby ti nešel šudaj. Šude bagul. Thank you.
voda, měli lidi co pít. Tam je ta voda, co když doma pustíš vodu z kohoutku, tak tam teče. Já myslíš až úplně, ne? Na váška, tak třeba na rozhodu.
jako na stanice. A tak leva, jo? Thank you.
letadlo, letadlo a větroň. A táhne jedno letadlo druhý, tak. Tohle? To máš? Ne, já jsem viděl toho, co vyješ nějaké, co... Vyješ, jak je na pecí, vy? Ne, na kopci. A to je to, už myslíš, to je vysíláč. Jo, vysíláč, jak tam tam je nahoře, tam ten kopci, tamhle. Tamhle je nahoře. Z těch kousek... Tamhle nahoře, s těmi kopci máte. To bude za kuku vidět. A se kuku máte. Až tam, počkej, než to bude u... Jedeme rovně, já potřebuji něco do Lidlu. Malinko, otázka z ní. Proč jedeme k tetě? Ne u tety. Proč jedeme k tetě? Proč jedeme k tetě? Protože se bude u tety grilovat. Ještě rovně. Tady jsme eskaletko, jo? Jo, my jsme eskaletko. Půjdeme po bus. Jdeme do Lidlu. Lidl. Půjdeme v Lidl. Maminka, vy budete v autě, jenom maminka vyběhne. Rozo. Rozo. Můžu jít s tebou. Mám další rohlíky. Já s tebou. Ne, maminka jde sama. Ne, já jdu sama. Tam se musí mít roušky a dvě nemáte. Jdeme na papíčku a hnedka jdeme. Mami. Mami, no. A můžeš koupit rohlíky? Koupit maminka rohlíky, to je jasný. Ano, rohlíky koupit, no. Nemáš no, roušku? Můžeš brát na druhé, nebo si ho mám? Ne. Aby si něco vzpomněl. No, asi zahči. Musíš mít roušku. My nemáme. Nemáme roušku, maminko. Maminko, je mám roušku. Maminko, mám. Roušku? Mít roušku, no. Jo. Tak to musí. A ty taky máš roušku? Já ji nepotřebuji, jsem v autě. Aby se nás hlídala. Aby Vicky někam nezapla. A neutekla. A kde už přijde zase maminko zpátky?
koupí kytičky, rohlíčky a jde. Kytičky? Kytičkem. A proč má být? Co? Tetě. Tetě ne asi. No, ale když možná tak. Já nevím. Tak jo. Jsme skoro. Jo. Co skoro? Že jsme skoro tetě. No, skoro. Ty pak jsi, se jdeme jenom na most. Ty jsi nikdy taky byla. My jsme ještě ne, jo? Majka Dalička nikdy. Jsi nikdy byl Marička nebo ne? Danička. Marička Danička. Ještě jednou. Kdy, jak jsi tam byl jenom, tak to nebyli to my. Za Maričkem Danička třeba. Maliček na osobu. A ty jsi tam nebyl? Nebyl, jo. A kde jsem byl? Třeba v práci musíš, jo? Ne. Ne, jak mě? Ty jsi byl doma? Nevím. Já mě Dánček oslovu jednou. Tam byli 8. Aha, to jsem tam asi nebyl. Špinavý boty u hubínka jsem měla. Fak, jo? Jeden tam by ten druhý botu. Tak tomu se říká štěstí. Ale jednou to nemáme, to je čistoké. Chci vidět maminku. Ty ji nevidím. Vidíš ji už? Ne. Ještě ne. Ještě chvíli. Jo, já jdu na kole. Tam pán jeli na kole. Chceš ji naučit taky najezdit na kole? Já to umím. Tak zkus, tak si... A co ty? Já ti neumím na kole. Tak příští rok to naučíme. No, ale já nechci pustit. Co nechceš? Já nechci pustit. Ty pauza. Jak pustit? Chci, že mi pustí to kolo a já spadnu, já se bojím. Ani tam parat nebude. Můžeš jezdit na koloběžce? Jo. Tak to je stejný. Ale s tím šlapatem. No, pokud šlapeš. Nebo drážíš se od země a šlapeš do šlapek. Ale já dělám takhle. Takhle to bíhám tak a tak a tak. No, a když budeš šlapat, tak pojedeš. A když pojedeš, tak nespadneš. Ale ještě se musím naučit. Vidíš maminku? Ne. A ty? Já taky nevidím. Dobrý, člověk se nám tě ušlapl u hlínka bota. Já jsem tak naprdel. Zítra už se jde do školy, nebo ne? Ne, zítra jdeme na kusečku. Jo? Ještě není škola zítra, to je až na pondělí. Aha. A to včera u paní Matoušku? Všechno dobrý? Ano. Ano. A s kým jsem se učila. Tak. Už jsi dostala jako známku? Ne. A ve škole? Ne. Nekeci. Dostala? Ne. A co úkol? Nemáte nějaký? Máme úkol? Já se ptám, máte úkol? Jo, ale... jo, ale teda Už vidíš ten maminku, vidíš maminku? Nevidím. Ano? Jestli má elektrika 50 Hz, jo? No. No.
Ne, takhle, jestli v zásuvce nemáš 50 her, tak nejsi každopádně schopný to nějak ovlivnit. To je daný kmitočet elektrárnou ve střídavém proudu. Nemě spíš zaujalo to, že pod tebe chce mikrovlnka ověřit, jestli tam máš 50 Hz. Můžeš nalíznout prsty. No a to se dělá tak, že nalízneš prsty, strčíš je do zásuvky. A jak to jako klepé to? Víš, znáš to brnění takový? No tak musíš počítat, jak rychle to klepe. A to jsou... Já jsem chomutový, jak bych ti to samozřejmě rád ukázal, ale bohužel. Ale rád bych, bohužel. Tak jsme pak dej vědět třeba nemocnice, jak to dopadlo. Je maminka! Maminka je tady. Maminka je tady, já ji vidím. Maminka už jde. Už jde ta naše mámka. Počkat, já vidím chleba. Ne, teda kukuřice. Kukuřice. Teda ne. Teda rohlíky, teda kytku, teda. Uvíš ještě. Teda. No, teda. Kukuřice? Ne. Rohlík? Ne. Jak vypadá ty kukuřice? Bude Adam? My jsme skoro u tatí. Můžeme, jo? A kam jdeme u babice, nebo u tatí? Ale chtěl domů, ne? Co? Tak jdeme domů? Jdeme domů. Kutky máme. Ne, babička. Babička. Teta. Jedeme za tetou. Jede teta. A tam přijedou i babičky. Babička, Mamička, Maruška. Co? Počmeme jít za tetou. Nemůžeme být. Oni nechci, já jsem se myslel, že budou u babičce. Máme Karel. Tak jděte, jděte, prostě se jenom zastavíte. Můžeš i tam asi, jo? Jak má ověřit, má v zásuvce 50 Hz. Thank you.
těžký to maso. Není to na to v žádném případě. Cože? To na to v žádném případě není ani okrém. Přijedou Hujerovi. Oj, auč. Auč. Uč. Pusteme. Dárek. No jo, nemusím mi počurat nohu. Tak pojď. Já odvedu asi větší, aby se nebál, jo? Já ho pohlídám, že by neutekla. No ale tak já jsem myslel, že někdo mi řekne, aby ještě jete, no, že jo? No ale jsme řekli já jenom, že neseme větší. Tak já. Ahoj. Tak si sundej boty, jak jim jde. Čau, Vale. Ahoj. Tada. Pa, pa.